Krásný den vám všem u počítačových a mobilních obrazovek. Pro vás, kteří mě ještě pořád neznáte, moje jméno je Ondřej Krožík a dnes se společně podíváme na byt 1+1 na novém sídlišti, jak tomuhle místu my Ivančáci říkáme. Po vstupu do domu je to podobné jako u většiny zdejších paneláků. Za vstupními dveřmi vchod do kočárkárny a po schodech dolů najdeme sklepní prostory s kojemi. To, co vám ale dnes chci ukázat, se nachází v 6. nadzemním podlaží. Než vyjedeme nahoru, tak bych se zmínil, že tento kompletně nový výtah má rozměry 2 metry na 80 cm, což se hodí, obzvlášť pokud si budete stěhovat své pomocí. A jsme tady, pojďte dál. Byt je ve skutečnosti v upravené dispozici 2+KK, ale jelikož má rozlohu pořád stejných 37 metrů čtverečních, nechtěl jsem v inzerci vzbuzovat iluzi většího bytu. Najdeme zde oddělenou ložnici a obývací pokoj spojený s kuchyňským koutem. Ten je připevněn na přebudované jádro z roku 2011. Při rekonstrukci se myslelo i na dámy a je zde natažená třífáze na indukční sporák. Ale nám chlapům je víceméně jedno, na čem si ty párky ohřejeme. Orientace bytu je na jih a na sever. Výhody orientace na jih asi nemusím dlouho představovat. Avšak severní strana nabízí také jednu výhodu. A to sice je to nejlepší místo pro zbudování ložnice. V celém domě jsou nové stoupačky, takže vás již nečeká žádný nepříjemný zásah do uživatelského komfortu. Z balkónu můžeme vidět i nějaké prvky občanské vybavenosti. Například gymnázium Jana Blahoslava, obchodní centrum Kučera, mateřská školka s městskou knihovnou a obchodní centrum Tesco. Kousek od domu je i řeka Oslava a cyklostezka. A tam vás teď vezmu. Závěrem vás zvu na prohlídkové dny, jejichž termíny najdete v textu inzerátu. Těm z vás, se kterými se neuvidím na prohlídce, přeji v této složité době pevné zdraví a ať se vám vaše sny o bydlení podaří co nejdříve vyplnit. Uvidíme se zase příště.